Tak jenom pro představu, abyste mi viděli, jak je to zhruba velký. Je to opravdu rozlehlý areál. Zase tu rozlohu si najdete na internetu. A je to opravdu jakože takové asijské město ve městě. On tady mají vlastní banky, zastavárny, obchody. Jo, prostě oni tady žijou normálně. Ta komunita, jak kdyby byli ve Vietnamu. A naši lidé to samozřejmě oceňují, protože oni mají, jak známo, velmi dobré ceny. Takže je tady například velký obchod, dá se říct konkurence Makru. A jo, mají tam ještě lepší ceny a lidi samozřejmě, to je prostě zajímavý, že jo. Takže jistě najdete tady určitě nějaký ty jejich neznačky, vydávaný ze značky, to je prostě u Vietnamčíků známý. Ale prostě já si myslím, že to je od nich jakože, že se tady je prostě vidět, že se oni dokážou velmi dobře integrovat a přizpůsobit. Vemte si, že tady ta komunita u nás začala vlastně v rámci nějakých tenkrát dobrých vztahů socialistického Československa se socialistickým Vietnamem. A tady dneska už vlastně je tady třetí generace a vidíte sami, že oni se dokážou prostě velmi dobře poradit, že jsou prostě schopní a nikomu nic nedělají prostě a že jsme se velmi dobře s tou komunitou zžili, jo, takže tohle je prostě naprosto zřetelné. Jo, takže vidíte tady samý velký obchod, samý kšeft, jo, prostě to je jeden obchod za druhým. Jo, tady dokonce vlastní pražírna, jo, tím pádem není tady pouze obchod, ale jsou tady i výrobci, jo, jednotlivých věcí, jo, například ta pražírna. Nevím, jestli někdo z vás byl v Asii, ale tam je to velmi podobný, jo, prostě auto na autu, prostě přehlušená prostě doprava absolutně a přitom nikdo na nikoho netroubí, jo, nikdo nikde prostě nikoho prostě neohrožuje, prostě lidi si normálně dávají přednost a takhle to má být, jo. Takový ty výjevy, že tam na sebe všichni troubí a tak to možná, nevím. Já jsem prostě v asijském státě a prodal jsem mi hodně, jsem se s ničím takovým nesetkal. Prostě tohle je úplně prostě typický, jo. Takhle přesně to tam vypadá, naprosto. Jakože přehlcená doprava, přitom paradoxně jakoby nemusíte nadávat, cítíte se dobře, jako jo, takže asi tak, no. Jo, vidíte, že nikdo tady nic neřeší, prostě každý projede v pohodě a tak dále. Jo, tady nějaký ubytovny, motel, italská móda. Mrkněte na ty auta, jo, kolik tady parkuje auta, to je tady úplně každý den, jo, samozřejmě o víkendu ještě o to víc, jo, tady prostě nemáte pomalu kde zaparkovat. Tady prostě musí být ročně desítky miliardový obrat, jo, takže to je... Opravdu jako mají ty Asiati u mě jistý obdiv za to, jak se dokážou prostě adaptovat v zemi, kde prostě mluví úplně jiným jazykem, kde je úplně rozdílná kultura. A přesto se podívejte, co tady vybudovali. Jak jsem už říkal, ve Vietnamu a v mnoha asijských státech převažuje buddhismus. A tady si vidíte, že si tady vybudovali i svatostánek Buddhy. No, takže prostě jim tam dáme nějaký ten příspěveček, aby prostě to tady mohli ještě více zušlechťovat. Tady se zapalují vlastně ty voné tyčinky, to je zvyk například v Kambodži, a pak jsou ještě jako, že se mu nosí tomu Buddhovi jídlo a pití. Podíváme se přímo do toho areálu toho svatostánku. Jo, tady vidíte jejich typické lampionky, vlastně to je ta kultura. To je ta kultura, která se mně prostě líbí. Jo, takže toto je prostě skvost, jo. Podívejte se na to nádheru. Jo, najednou prostě máte pocit, kdyby tady nebyla taková kosa, že jste někde v Vietnamu, nebo v Thajsku, nebo v Kambodži. Jo, tady je nějaká
charitka, tak samozřejmě jim přispějeme. No, tady jsou ty oslavy vlastně Buddhy, oni tam mají velmi často ty svátky, které všichni respektují. Tak, už to tady sama trošku projdu. Tady máme nějakou místnost, samozřejmě ty motivy, všude stejné. A tady prosím vás tohle jakože modlitebná. No, tady vidíte, že tomu Buddhovi se nosí ovoce, nápoje. Jo, prostě, to je prostě jejich typický zvyk, jo. Takže... tohle je prostě nádhera. Tohle například je čínský Buddha, tady ten, takové té hojnosti. Scházíme do zahrady, zase buddhistický motivy, podívejte se na to. No a tady typická modlitevna. Vůbec cítím takový ten posvátný respekt a úctu. Navštívíme typický asijský obchod. V Asii mají ryby velký význam. Tady vidíte, že opravdu se tomu věnují. U nás nemáme moře, takže to sem vozí samozřejmě mražené nebo chlazené, ale pokud chcete krevety nebo něco dobrého, tak určitě navštívte Sapu. Jo, tady prostě vidíte ten šlumec. Jo, tady prostě se umí postavit o zákazníky. Jo, krásně, nádherný zboží, je toho tady spousty. Jo, každý se tady nakoupí bílinky, které se tady sami pěstují. Jo, takže já se pomůžu jedině doporučit. Jo, tady prostě, když si přepnu klapku, tak najednou jsem v Thajsku nebo ve Vietnamu. To je prostě úplně jiný životní styl. Jo, to vidíte, že tady je spousta opravdu nabídka těch ryb, krevet, mražený, chlazený. Jo, takže kdo chce koupit dobrý zboží, dobrý ryby, určitě nechoďte do Teska, ale běžte do Sapy. Tady máme prasátka pro štěstí, jejich typický porcelán. Jo. Tady jsou Buddha v různých symbolech. Jo, to je prostě nádhera a skvost. Jo, stojí to nějaký kačky, ale prostě je to prostě tohle, kdo trošičku zná tu jejich kulturu, tak to určitě doma chce mít. Jo, tady krevety v nejrůznějších provedeních s ocáskem, bez ocásku, nachystaný, nenachystaný, jo, takže samozřejmě už jsem si tady mnohokrát nakoupil a vždycky jsem byl velmi spokojený. Jo, tady máte oddělení masa, prosím vás, v Asii je především kohout. U nás se kohouti zabíjejí, tady je to nějaký symbol vlastně síly, takže tady se naopak kohouti uctívají a vaří se z nich silný vývar. A je to takový symbol odvahy, statečnosti, ctnosti, takže tolik je kohoutům. Jo, pak jsou tady nějaké vnitřnosti, tady tam má vající kočička pro štěstí a podobně. Jo, takže navštívte Sapu a tohle všechno si tady můžete koupit, vážení přátelé. Takže o polevce, pho,
už jsem vám vyprávěl předchozí hodnocení nějaké asijské restaurace, takže to se nebudu opakovat, ale ukážu vám zhruba, jak to tady vypadá, jak je tady ta, jak to mají prostě jednoduchý, uvidíte sami. Jo, takže jak vidíte, tak to hruba typicky vypadá, až na ty vína, protože ty vína většinou nejsou tam tak zastoupeny, nicméně samozřejmě trošku se musím přizpůsobit evropským podmínkám. Tady máte krásný koňaky, jo, tady je vidět, že prostě samozřejmě už jich spoustu zbohatlo, což já jim jenom ze srdce přeju, no tak si pak chtějí dopřát i tyhle drahé koňaky, jo, takže jo, máte přímo prohled do kuchyně, kde vidíte, jak se to jídlo vyrábí, je to prostě super, jo, prostě já tuhle kulturu miluju a prostě vám to můžu jedině doporučit. Takže já si něco objednám a se vám vyjádřím k jídlu. Jo, vlastně třeba tohle je taková zajímavost, jako oni to všechno napodobují, tak samozřejmě si dělají vlastního Red Bulla. Ta chuť je naprosto stejná. Jo, takže tento Red Bull stojí třeba v Thajsku na naše asi 8 korun. Jo. Je to stejný objem, stejná chuť. Jo. Takže to je taková zajímavost, to prostě si nekoupíte jen tak. To dívejte, šup, to je jeden celý lístek, jo. Proč je tady sraz z 50 jídly, když tady máte rýžová, nudlová, s kuřecím, s hovězím, rybou, hotovo, jo. A tohle prostě stačí, jo. Protože to je, jak jsem říkal, on to prostě jedí, to je takový národní jídlo, takže není potřeba mít lístek a pak se z toho zbláznit. Tak, vážení přátelé, já teďka čekám na to jídlo, na které vám za chvilku udělám recenzi. Scháněl jsem se po jedníkovi, ale bohužel, jak jsem vás včera vyzval, ať vozíte ty svoje domácí mazlíčky, tak prostě bylo to nezvládnutý, bylo jich tady hodně těch lidí a nakonec teda někdo zavolal policii a bohužel jiní, která zrovna podává někde vysvětlení, byl nějak, že ho chtějí obvinit z týrání zvířat, ale já tomu moc nerozumím, no uvidíme. No to nevadí, takže každopádně to bude bez jeníka, tím pádem se nepodívám do kuchyně a na tyhle vlastně podrobnosti, ale každopádně se vyjádřím k jídlu. Objednal jsem si něco, co jsem ještě nikdy nejedl, je to nějaká polévka s rybou, nechtěl jsem vám znovu dělat recenzi, když už jsem vám jednou dělal, takže za chvilku se přihlásím při hodnocení polévky s rybou. Vůbec teda nevím, proč to udělali. Já si myslím, že se tady asi chtěl otevřít útulek zvířat nebo zverimex, nebo no, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte, no. Já mě nic jeho nenapadá. Tak, vážení přátelé, sotva jsem se vrátil, tak jídlo už přistálo na stole. Takže toto je polévka bunca. S tím, že bun znamená nudle a ca je bylina, která se jmenuje halucha. Takže je tam bylina halucha, je tam vývar a jsou tam kousky masa, který je perfektně udělaný. Opravdu si to rozplývá na jazyku. Celá ta polévka má takovou silnou chuť, takovou sladkou kyselou, je tam cibule, různé bylinky, citronová tráva, pažitka. Dostal jsem k tomu, jak to má správně být nakladený česnek, který tomu výrazně zvyšuje chuť. No a pokud někdo máte rádi ostré, tak tady mám jejich typickou čili, papričku, ale to je prostě, když tam dáme jednu, tak to bude okamžitě tak pálit, že mě upadne huba. Oni jsou na to zvyklí a dávají tam více těch papriček. Když jsem byl třeba v Thajsku, tak tam nějaká holka 18 letá jedla polévku, když jsem to ochutnal, tak jsem to nemohl skoro rozchodit. Je tam nějaká rybí omáčka, je to prostě krásná, vážená chuť. Dívejte tu porci, to ani já skoro nesním, to jídlo prostě na půl dne. Takže to bych teda k té polévce.
Tady ještě nějaké záběry, už se trošku smívá, tak vlastně jak vypadá Vietnam v Praze. Hanoj, malý Hanoj v Praze si setmí. Vážení přátelé, tak to byla restaurace Pho. Velmi se mi tam líbilo. Taková perlička, když jsem požádal, že potřebuji na toaletu, tak mi řekli, že tam toaletu nemají, takže je vidět, že se s tím vůbec nepásou, s nějakým HCCAP a podobně. Takže vůbec si to nemám za zlý. Já jsem si přišel, jak kdybych byl nějaký rodinný podnik, jo. Tam se prostě sami si vezmete cokoliv z ledničky, jo, jdete si ven třeba ajkosku, nikdo vás nesleduje, nikdo na vás nekouká, všichni tam prostě makají, baví se prostě, jo, to je. Prostě trošku jiná mentalita, ale aspoň z mého hlediska velmi dobrá mentalita. Tak a teď bych se s vámi chtěl podělit, co jsem vlastně koupil tady. Takže tady máme zázvor klasický, máta peprná, kopr voný, petrželka, tady je citronová tráva, to je jedna z hlavních ingrediencí na polévku Tom Yum. No a tady, přátelé, green papaya, zelená papaya. Jestli někdo zná papaya salát, tak já si ho teďka už můžu vyrobit. A to je prostě papaya salát je pecka. Až budu někde chutnat papaya salát, nebo až si ho případně vyrobím, tak se s vámi podělím o typickou chuť tohoto salátu. Takže to máme zeleninu. No a tady máme kohoutka. Jak jsem říkal, kohout je u nich symbol vznešenosti, bojovnosti, vojenství, hrdosti. Pohledají se tam samozřejmě ty kohoutí zápasy. Jo, a je z toho samozřejmě skvělá, silná polévka, do kterou vám klidně udělám recenzi. No a podívejte se, jak vypadá krásný telecí maso. Jo, to je prostě nádhera. Jo, to je, když to srovnáte s těma křehčenýma z toho Teska, nebo tady z těchto řetězců, jo, to je, jo, krásný kus masa. Takže zase toho něco vyrobím a už se na to těším. Jo, vážení přátelé, tady to vidíte, už se trošku smívá, má to úplně jinou atmosféru. Kdyby byla úplná tma, tak ty lampionky budou svítit a samozřejmě prostě krásně se o to tady starají a je vidět, že to náboženství mají v sobě pevně zakořeněné. No to je ten jejich typický styl stavební. Takže vážení přátelé, těmito záběry se Sapou rozloučíme. Kdo tady ještě nebyl, nebo to náhodou nezná, doporučuji navštívit, jdu tady na celý den. Je to prostě opravdu město ve městě. Dokonce se tady dělají prohlídky, nějakým způsobem nás tady provází, ukazuje vám, co tady sezeníte, jak to tady funguje a tak dále. Je to prostě neuvěřitelný zážitek, jestli trošku aspoň jenom máte nějaký sklony sympatizovat s asijskou kulturou, tak tady budete ve svém živlu. Jo, takže já se s vámi tímto loučím, přeju krásný zbytek první adventní neděle a budu se zase těšit co nejdříve na nějaké další video. Tak ahoj lidi, mějte se.